Vy si to nevědomíte, ale každý den on ten člověk nebo ta dotyčná do vás střílí takový ty drobonky jedový kapky, který ale potom vás zamořej prostě dlouhodobě. To vám zamoří celé tělo. A to je potom prostě ta jakoby nevratná, nebo ne nevratná, ale to je prostě potom to, že opravdu se člověk cítí blbě a že to jakoby vysaje. Nebo ne jakoby, opravdu ho to vysaje. Takže pro mě bylo hrozně důležitý, tedy uvěřit, že můžu dokázat, je první věc, že to prostě je pro mě ten úspěch. Druhá věc, tedy obklopit se lidmi, kteří jsou v tomhletom lidi, kteří mě chtějí vidět vyhrávat, a já samozřejmě ty lidi chci vidět vyhrávat. Já nemám sebemenší důvod někomu závidět, jako v tom slova smyslu, že mu to nepřát, prostě jako proč bych kurva jakoby, pokud věřím v hojnost, tak proč bych něco někomu nepřál, to dílo proti sobě. A za třetí teda potom mít radost i z těch maličkostí, abych mohl dokázat nějaký větší věci.